Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u 8. dílu ze hry The Lego Movie Video Game. OK, já jsem u Batmana, jelikož jsem zjistil, že tady jde. Podívej. Jsem na něco přišel. What the fuck? Co to je? Co s tím můžu jako dělat? Počkej, to on upraví Emmet. To jenom než půjdeme dál, tak jsem si tak všiml, what the fuck? Bouchneme do toho. Jo, to je zase nějaký šášul a tady divnej, no dobré, no. Tak jo, kam máme jít dál? What the fuck? A už jsem tam, ono to bylo schované. Tak, super. Tak co s tím? Jo, počkej, construction workers. Pojď sem. Bude stavět šéfe. Ne? Jo, space pilota. Aha. To mi nikdo neřekl. Já myslel, že to je ten nový charakter a má ty bambitky, že jo? Jo, jasné. To bude zase složitý. Tak šup, makej. Ježíš, co to je? To bude zase nějaká minigame, ne? Oh shit, Pac-Man. Ne, nechci Pac-Mana, nechci Pac-Mana. Jenom moc dobře nechápu. What the fuck? Proč je to můžeš, ale už běhám rychlejš. Už jsou rychlejší, doufám, že to nemá moc kol, jelikož doufám, že to bude mít jenom jedno kolo. Tohle zrovna není bonusová lokace, kterou bych uznával pro Pac-Mana, teda pro Pac-Mana, pro Lego a jednoznačně si vemu tadyhle bonus. Počkej, proč už teď nemůžu? What the fuck? Já nevím, já tam zkusím skočit. Aha, ono to je úplně jedno. To jsem asi něco vymyslel. tohle budou asi prostě nějaký nový lokace. What the fuck, koho mám vzít? Ne, nechci. Chci si vzít tady to. Batmana. On to chytne, ne? Hop. Ježíš, to budu muset zase přeskakovat všechno takhle. What's up? Drákula. Lord Vampire, jo. Prečo ne, koupíme si ho. Ale co tady teď dál? To bude zase nějaká teď ta... jak se tomu nadává, co to je? Tady je nějaká věcička. AOE útok na to nefunguje. Aha, aha, tady to je. Zmáčkni X. Oh yeah, to máme ponorku jako blázen. I only work in black. Very dark grey. Já dělám pouze v černé nebo velmi tmavě šedivé. Where's that just ships? Wait, can you board a submarine? OK, takže počkej, tady mám nějakam skákat, koukám, jo, to bude asi tadyhle. Sice nevím, co tady moc mám dělat, ale jakože zase to má vytuněný nějaké hudby. Tak, to je hezké, ale co tady? What the fuck? Takže počkej, hop. Hop, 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 hop. Aha! Good luck flying blind. A proč to nešlo předtím? To je docela vole, já už to mačkal, ale... Jasně, jasně, došlo mi to, to je pro Batmana. Tohle to je teda k ničemu zatím, že jo? Že jo, i když udělám... Wow, wow, to byl mega jump. Vememe Batmana. Ne, sakra, tady to mi vždycky vadí. Se jednou netrefím a už to pak nejde. Tak, hop. No. No, hop. Sakra, já chci tadyhle... Tak, teď z nich postavíme tu speciální věc nejspíš. Building all the lame-looking parts of this submarine.
Skvělé, už máme předek. Batman. Isn't anyone steering this thing? I don't think we're gonna fit under there. Ajajaj, něco nám vypadlo. Leave them to me. Jo, ale opět to Female to opět zvládne. Možná. Jo, ha. Já jsem se zase tadyhle. Tak, pojď. Ona bude dělat důležitou, že tady dělá hopskoč. Dělej. A tentokrát ty bodíky stoupají zase pomalu, ty už to není takový jako to bylo. Hele, tamhle nahoře byly ty dva roboti, co jsme úplně na začátku v těch potkali úplně na začátku v těch v týhle lokaci s těma mrakama tam chvíli byly. Počkej. Aha. Ta loď byla všechno v jednom, jakoby. Sakra, co to je? Jo, teď bude opět scéna tady s tím týpkem. Uhni! Se mi pletou zase. Střílej, ne, nestřílej. Nebo pojď, ne, já jsem hňup. Já jsem si spletl, kdo jsem. Uhni, dědulo. Automatovky jsou tady pro vesmírného pána. Ale tohle to mi bude vadit, tyjo. Tyhle ty scény s ním, jelikož... To mi vadilo kapku i v Saints Row 4, když jsem musel plnit nějaký takovýhle hovadinky, tyjo. Jasně, mám koukat na megabajty, nějaký, to jsou tady ty zlí asi pánové. Ale teď už jsem rychlejší, bacha, mě ale taky rychlejší. Všivák jeden. Tak, OK, a teď bych měl vzít ten poslední, že? A už tam můžu hned skočit. What the fuck, ještě že si mě nevšim. Jak se sám ustředí, ne? Don't worry, I'm controlling it. Hey, watch where you put in those tentacles. Thank you. Máš si prejde a bacha, kam dáváš ty, ty, no, chapadla. Ten má asi nejlepší hlášky, ten, oh yeah. Ten dědula má fakt nejlepší hlášky z té hry. Ale tak každý charakter je promyšlený, to se musí nechat, že se jim to docela fakt povedlo. So, how does my bit look? Seriously. I can't tell. I'm blind. It's nice. Great. I had this horrible feeling it'd be green and brown. See you inside. Jak pořád dělá, že jakoby to, ne, slepej. Hergo, to bude dlouhá ponorka jak blázen. Tak jo, poslední věc, co musíme udělat, je tadyhle s tou Unikitty postavit nějakou duhověc. Hop. Jak to vždycky vzadu. Mají docela... Jak vždycky v pozadí, tyjo, tady za tou ponorkou, tam běží něco, co jste buď potkali, nebo ne. Co je tohleto? Jsem měl zničit? Nevím. Ale zničil jsem to. Ačkej, já teď nevím momentálně, kam mám přesně vyskákat, abych řekl pravdu. Nebo je tu něco, co jsi schopná stavit? Ano, je. To jsem ani nevěděl, že na to mám šahat. Jo, a teď to bude opět pro Female, tady tu. Wild Style. Tak pojď, Wild Style-ko. Jasný. Pane bože, vždycky ten prvotní skok s ní je takovej rofl rapet. Proč se spustila? Si nenaplnil šroubek kvůli tobě. To zní už možná kapinku úchylně, že chci plnit šroubek. Dobré, takže co já tady budu, tady bude nějaká spojovačka, že jo? Ne?
Je to tady nějaké čarovné. Co s tím mám dělat? Já mám zatím hledat pro ně jenom cestu, takže asi jedinou možnou věcí bude zničit tohle a něco z toho postavit, nějaký Ibr. Nějakou Ibr věc. Už se mi neukazuje to, abych mačkal Bčko, to je docela zajímavý. Jo, větrník postavím. No a teď se mi ukázalo Bčko, ale při stavbě mě to už na to neupozorňuje. Asi si to myslí, že jsem OP. Oh yeah. Hele, hele, tady je drillující věc, ale já nemám emeta. Ajajaj, Kitty se nám naštvala. Jak je vždycky ten rok, tyjo, v tom. Lepapak, Kitty, uklidni se. On je blbý, že teď nemůže skákat ani nic jinýho, ne? Doufám, že se uklidní. Já už bych tam chtěl docela jít, ale... Ale on se nemůže ani hejbat. Nic, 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 nic. Dobrý, já jsem se přepnul na to. Zase přepnul špatně, akorát mi to vzalo bodíky. Kudy k tomu, že Kitty je naštvaná. Zapije všechny Kitty. Pane, se to zase zbaglo. A poslední čtyři, to už bude snadné. Zemři, zemři, zemři. What the fuck? Jo, počkej, cože potřebuješ? Potřebujeme tady Bennyho. Že nějak může být hacknutej. What the fuck? Počkej, jak ho mám hacknout? Cože potřeboval? Já jsem to nestačil přečíst. OK. A Jany, Unikitty se nám konečně to probudila a je schopná ničit tady ty věci. Aha, to musel zničit ten robot. Abych mohl postavit robota. Teda počítač. Takže já potřebuji opět tadyhle. Když to umí postavit kdokoliv, ale tak já už si nechám tohle toho pána. Mně to stačí postavit, než mě tamhle ten kámoš rozbombarduje. Jo, ale už mám počítač tamhle. Já občas nechápu, proč to jasně neřekne, co mám udělat. Nebo neudělat. Tady to nemůžu zničit? Ne. OK, tak jdeme zničit tady to. Teda... hacknout. Každopádně s touto minihrou tu už kapinku přehání, ani není zábavná na to, aby ji ukazovali takhle často upřímně, jako jo. A já podle mě musím nejdřív mít zmáčkle úplně všechno. Teda zmáčkle, sebrané všechno, abych mohl vůbec dál. Já si to jinak nedokážu moc dobře představit, k čemu by tu bylo tolik bodíků, když by neměli využití. Možná se pletu, možná ne, ale jako... Asi se nepletu. No dělej, ježišmarja, ty musíš tady tudy. Naštěstí to není nějak složité, tohleto, a... Jednoduše se to vždycky obejde. Jenom asi musím... Já nevím, jestli musím brát tady tu finální. Tak dělej, tak kam si jdi. Někam si jdi, ale hlavně vystřel. No dobrý, tak čau. Ježiš, já jsem pomalý zase. Tak, a honem. Fakujeme Bčko. Everything is awesome. A už je to kámoš nebo jenom friend? A počkej, co s ním mám jako dělat? Jo, musím si vystřelit tohleto. Uhni! Uhni! Ježišmarja, nepléť. Jo, OK. Tak jo, už máme kámoše. Co nám bude aspoň k něčemu. Ale než on vystřelí vždycky, tak to je doba, že by jsem dlouho čekal. V tom případě nechápu, proč jsme měli takhle rozestavenou tu loď, když nám... když si ji musíme sami ničit. Oh, bacha. Ne, já nechtěl vystřelit tam, nechápu, jak tohle to přesně funguje. Každopádně je čas na Kitty. A Kitty musí zničit tohle, že jo? Jo, ale z toho ten... Zase z toho něco postavila. Jo, to je jenom nějaký bonus, nic zvláštního asi.
co s tímhle. What the fuck? No. Více duhových briků, kostiček, ale... to je uchylný. Každopádně tady tu Unikitty mám nejméně rád a vždycky mě to úplně štve, že za ním musím hrát. Je to takový divně zoufalý. No dobrý. Hlavně na ní nejde praktikovat moc dobře ten hopskoč útok. Co jsem zvyklý dělat. Tak jo, jdeme tady dál. Ještě jak blbě skáče, to je úplně úchylný. Prostě ponylem. Co mám dělat tady? To se moc dobře nevím. A tady to šlo asi zničit. Kdybych používal ty... To jde možná asi až v tom freeplay modu, nebo nevím. No každopádně, co tady mám dělat? Počkej, tady je něco nahoře. Ale to mě asi nezajímá. Jo, tadyhle jsou nějaký briky zase. Jo, to bylo jenom na tohleto. Ale kde by bylo něco dalšího? Jo, tadyhle, hop. Xko. A konečně postavíme tu poslední, ano tak. Xko. Konečně postavíme tu poslední věc. Tam je to geniálně vymyšlený, že to jsou všechno skutečné kostičky, co se fakt vyrábí, jo. To je úplně geniální, to je všechna čest. Tohle vymyslet, muselo být něco. OK, dostavila jsi si duhu. Můžeme jít do Ponylandu. Oh yeah, tak tohle už je monstrózní ponorka. Jak je tam sloučený ten styl všeho možného? To je hezký. OK, máme hotový další díl, tohle to byl 8. díl. 8. byl to 8. asi jo, nebo 7. teď fakt nevím. A prostě díky za zkouknutí, jako vždy máme Everything is awesome. A příště budeme pokračovat tady, když jsme tady blízko nějaké vody a máme jít někam tamhle do neznáma. Toho paláce vodního nebo co. Tak jo, já vám děkuju za zkouknutí, mějte se moc hezky a zatím ahoj.